Dobré ráno, odpoledne i večer. Mé jméno je Pixel a já vás vítám u hry Plug and Play. Tahle hra byla vyžádána jedním z vás, jakožto fakt divná hra. A my si to zahrajeme. Nevím, co je tohle, jestli to je výběr levelu, takže já si začnu tím prvním. Plug and Play by měla být umělecká hra, půchví co. Takže můžete čekat, že to bude divný a možná i nepříjemný. Jakož to vlastně každá umělecká hra. Hla? Ta umělecká hra, výborně. Výborně Pixely, výborně, začínáš z ní zase jako idiot. Fajn, takže to chytneme a... Oh, fuck yeah. Oh, ah. Radši to necháme. OK, to je hudba přesně se hodící k tomuhle. Ta hudba se mi líbí, co to je, nějaký chorál? Fajn. Kolik kloubů má lidský pest? Protože já mám pocit... OK, tady máme jeden. Druhý, třetí, a tady už by to mohlo končit. Čtvrtý. OK, dotkni se. What the fuck? To bylo nechutný. Ježíši Kriste, viděli jste to? Jeho nehet zajel. Ježíši. OK, co děláš ty, Franto? Oh, sorry. Franto? Jo, dobrý, je v pohodě. Jsem rád, že jsi v pohodě. Jsi v pohodě? Co? Jsi v pohodě? Jo, tak ty jsi v pohodě, jo? Okej, fajn, běž. Boom! Okej. Zpátky. Umělecký hry, vážně po mně chcete, aby hrát tyhle věci. Alright. Já nemám ponětí, co se děje. Ťok. Tak sakra! Tam máš mlátit, no, vidíš. Ťok. Já se bojím. Co to k sakru je tahle ta hra? Okej, děcka, vážně, tohle to po mně chcete, aby hrál. Srsli. The frick, man. Ťok. Fuck you. You motherfucking bitch. Shit. You son of a fuck. Dad. A teď? Ne. Okej, what the f... Co to dělám se svým životem? Co? Ne, vážně. Co to dělám se svým životem právě teď? Tady je něco špatně. Jakož to tady v té hře přímo? Okej. Ne. Ne! What the fuck, man? Okay. Fine, okay.
AG. AG. Běž zatím. Pojď si pro to, ty mrcho. Come on. A jen pojď. Co to dělám se svým životem? No jo, ne, dobrý, sever to. No, no, jo, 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 přesně tak. No, no jo. Jo, jo, Hello. Hola. Nazdar. Hi. Hello. Známe se? I don't know. OK. Znáš ty mě? Do you know me? How could I know? Nemám ponětí. I don't know. Yes, you do. No. No. Yes. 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 No. Yes. Okay. Yes. No. The fuck? All right. Ahoj. Do you love me? I don't know. I think you love me. I don't love you enough. Co chceš jako něco jako buget růží? I do love you. I don't. Well, fuck you then. I'm leaving. Ahoj. Bylo super s tebou pokecat. Fliggity swooty, coming for a booty, swiggity swooty. Swiggity swooty, coming for a booty. Co to dělám se svým počítačem a životem a časem? OK. OK, to je efektivní. Klek. Oh, surprise, but sex. But sex, but sex, but sex. Oh, come on. We're leaving. Blep, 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 blep. Oh, double aim and penetration. Damn, nigga, boom. Zapoj. A můj život není dost dlouhý na to, abych hrál tohleto. Ještě kousek. Son of a hell. Swak. Haha. Oh. OK, zkusíme to základem. Swak. Oh. No to je nechutný. No, okay. To je pořád dost nechutný. Au! Oh, cítě, to celá ruka. Fuck. Wow.
Mám mu zatáhnout za prst, vážně, to je starý vtip. OK, mám ten prst urvat nebo něco? Čat, Pavol! Tak, come on, pust do prčic, pust ten prst, ty vole, sakra. Sir, could you go die or something, I don't know. Okay. There we go. Mám prst. Yay. Tahle hra mě začíná vadit. Okay, zapoj ten prst, no problém. Vážně, zakončíme to tím, že naznačíme, že prst... Když zmáčknu tlačítko, tak spadne dolů jako úplně měkký. To naznačení na penis není vůbec zřejmý. Ani normálně nevidím, jaký by tam mohlo být vůbec naznačení. Můžu to vypojit nebo něco? Ok, to je konec, to je konec, tohle to je konec, ok, by the way. Takže, já doufám, že se vám tohleto hnusný, odporný, divný, znechucující video líbilo, protože what the hell, man. Proč jste po mně chtěli, abych tohleto zahrál? A ok, ok, beru to. A to je zatím všechno. Zatím se mějte a dělejte si, co chcete.